Takže ahoj přátelé, já vás opět vítám u hry Profesionální farmář a dneska bych to viděl tak, že bychom dodělali ty tutoriály, aby jsme mohli jít konečně na ty scénáře, když se celkem bojím, že ty scénáře budou asi zhruba stejný jak ty tutoriály. Tak, jdeme se na ně mrknout, co teda nám ještě zbývá v těch tutoriálech. Nemusíme udělat úplně všechno, když tak něco ještě dohraju, kdyby náhodou ty animál procedury, do těch se mi moc upřímně nechce, to je jenom o těch zvířatech. A tak nám nezbývá, než dát Harvest and Transport, takže dávám to tam. Začneme tedy Maize Harvest, takže kukuřice. Tady to máme hotový a akorát třetí podsložku, takže jdeme na to. Tak přátelé, jsem tady zpátky, dáme complete a vypadá to, že pojedeme. Jestli se nemýlím, tak to je lišta na zrno, takže že bychom dělali kukuřici na zrno. Já nevím, já nejsem profík, ale myslím si, že to je tak. Takže OK. Jinak pojedeme sklást tukáno 570. Tak jsme v kombajnu. Zajedem si pro lištu. Nasadíme. Asi dáme trochu dolů, ne? Já bych jí dal malinko. No nějak se tomu nechce, ale. Jo, dobrý. Takhle aspoň vidíme, takže super. Tak. My pomalu vyjíždíme, jak můžete vidět, tak pole jsou opravdu mokré, takže hodně pršelo. No, celkem dost pršelo teda, jako moment, já to hodím takhle, abych tady neblokoval. A schválně to mě teda zajímá, jak to vypadá. No. Je to celkem docela dost, jako. Ale jo, tohle se mi líbí, no. Pěkný. Je to lepší než nic. Pěkný efekt. A ještě takhle. No. Hele, je to dobrý. Je to fakt perfektní. Se odráží to světlo v tom. Ale paráda. Jo, a ještě vlastně jsem chtěl, že bychom dneska mohli hrát tady s tabulkou, takže můžete koukat na FPSK, abyste si udělali tak nějak představu. Když tak na mojí PC sestavu se můžete podívat normálně pod každým videem, tam je popisek, mrkněte na to a můžete si udělat tak nějak představu. Jinak to mám nastavené zhruba vlastně skoro pořád stejně, ale když už o tom mluvíme, tak vám to rovnou ukážu, takže můžete se podívat, mám to na custom, full screen, full HDčko, vypnutý OF, VSync, stíny mám na medium, ale jestli máte i tak problémy, tak je prostě totálně vypněte, to je asi to nejlepší, nejrozumnější. Tady samozřejmě vegetace, ta to celkem dost bere, ale myslím, že to mám vlastně jakoby základ tak, jak jsem tu hru dostal, nebo jak byla nastavená, tak jsem ji nechal. Takže to si myslím, že je asi tak nějak rozumný. Jinak kdybyste měli určitě ještě víc problémy, tak tady můžete vlastně dát třeba z 90 na 60, jo, a tady třeba dá 40. No, chce to prostě otestovat, ty textury, dynamický detaily a tak, tak to bych třeba dal na médium. Jo, dá se s tím tady trochu čarovat, ale nečekejte jako úplně jako pecky. Samozřejmě ta optimalizace pořád vázne, není to takové, každej na to nadává, ale prostě s tím se musíme zatím smířit. No a my už jedeme tedy na to pole číslo 21,
Jo, vidíte ty FPSka 35, najednou je tam třeba 40, 50. Tak, hele, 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 musím to stočit. Je to dobrý, hele, je to výborný. Tak. Abyste na to viděli. Tohle není dobrý jako no, takhle. Nevidíte, jo, najednou se to vykreslí. Ale viděl jsem to vlastně nějak v nastavení se to dá udělat. Musím to prostě vyzkoušet a potestovat to. Takže, my to tedy rozložíme. Pěkná animace, pěkná. Tak, počkáme. Ale proč je až dole ten traktor? Ale určitě si myslím, že nám bude pomáhat. Ale to teda, to si asi počká. Než budu mít bunger plný, ale uvidíme. Tak. Můžeme dát vlastně Bčko. Super. Já budu jezdit určitě bez GPSky. Mně se nechce teďka s GPSkou blbnout. Tak. Děláme si to trochu lehčí. Tak a co teď? Jinak asi dobrý, hele. Já bych to neprotahoval. Dáme lištu dolů. Aha, ona byla dole. To se omlouvám. Jaký fopa. Tak, hele. A děláme kukuřici na zrno. Velká paráda. Tady to schovám. Hele, dobrý. To můžu schovat a furt jsou vidět ty FPSka, takže super. No, jedu. A jo, celkem jedu v pohodě, takže dobrý. Ale když děláte normálně kukuřici, jako siláže a tak, tak mně to přijde přece jenom lepší. Doufám, že to po nás nebude chtít, aby jsme dělali celý pole. To bych nerad. Se podívám, když jsme projeli tím pointem, jestli... Jo. Dobrý. Jo, point je až tamhle, takže skvělý. Jak byste vynechali point, tak celkem problém, potom nedokončíte misi a to prostě nechcete. Tak, hele, paráda. No, takhle z dálky je to hrozný, no. To není dobrý. Na tom vykreslování já si to musím nějak nastavit. Já jsem na to někde jako koukal, někdo dělal nějaký video a ono to ale jakoby jde. Že když se podíváte z dálky, tak to je normálně jako když to máte takhle. Jo, takže rozhodně na to mrknu, otestuju a tak, ale bojím se toho, že že ty FPSka mi rapidně půjdou asi dolů, ale tak hra mě šteluje takhle. No, a já pojedu takhle teda, jo. Dobrý. Dobrá, dobrá, hele. Tak. Tak, nebudeme, říkám, dělat tady to celý pole. To jako ani nechci dělat. Je to zbytečné. Hlavně chci dodělat ty tutoriály, takže z každé mise uděláme to, co musíme a už to chci hlavně dneska dodělat a mít od toho opravdu pokoj. Já se ještě mrknu. Ano, ještě furt to chci, aby jsme hráli, takže já se musím jakoby naučit, vy tam píšete ouvratě, souvratě a tady to. Hele, já vůbec tomu nerozumím, jo. Já jsem byl zvyklý prostě hrát, já nevím, 20 let, fakt auta, formule a tady to. A pro mě tohle je španělská vesnice, takže... Rozhodně se to chci naučit a tak, ale všechno má svůj čas samozřejmě, no. Pro někoho se to třeba jakoby mluví, no, když to hraje taky jako, kdybych já hrál vlastně ty formule, tak pro mě to je úplně v pohodě, jako, ale tady fakt nevím, no, co mám jakoby, vím, co mám dělat, ale nevím třeba ty názvy, jako tady to, nebo tamhle to, chápeme se, no.
Říkám, ale hlavně to chci hrát jako normálně. Asi to nebudu hrát nikdy jako úplně reálně, protože to ani nejde. Nejsem opravdu nějaký profík farmář, takže samozřejmě, kdo zase je profík, tak zase pozná chyby, co dělám, jo, a když poradí jako v pohodě, tak samozřejmě budu o to víc rád, ale vždycky nesnáším, když někdo tam napíše tohle a tady to hraješ to na hovno a takovýhle lidi, prostě to je úplně o ničem, jako. A vždycky se někdo najde, jako když to někdo myslí ve sraně, já to beru, jako v pohodě. Ale jsem rád radši za tu pomoc, než takhle. Zase jako... Tak to prostě je, no. Tak, projeli jsme dalším pointem a míříme asi na ten poslední. Já doufám, že jo, tam bychom mohli možná vysypat ten kombajn. A asi to pak odvezem, ale uvidíme. No, asi jo. Jedeme těch 6. Já si myslím, že v pohodě, 6, 8, to by mohlo zvládnout, ne? Asi jo. No, pěkně, rapidně teďka, jestli jste si všimli, tak spadly FPSka. Z ničeho nic. Jak to musí vykreslovat, ty stíny a všechno. No, teďka hodně rapidně, jako. Je zvláštní, ale když jsem okolo farmy a tak, tak tam nemám normálně problém, jako. Tak. Hele, dobrý, dáme Včko. A co teďka? Já tam nevidím, takže momentos. Jo, já stojím na tom pointu. Tady bychom se mohli otočit, ne? Jo, takhle. Už tomu chápu. Takže oni to chtějí, aby jsme to dodělali, takže OK, my to doděláme, kámo, ty vole, to je hrozně, jak se to ztrácí. To musím nějak vyřešit, jako. No, ono se není taky čemu divit, ale jako vy tam furt píšete, že já mám herní počítač, jo, super a tady to a prostě jsem ztracený, jako ty detaily, nebo teda jako... Že se to strašně prostě trhá, nebo ty FPSka lítají prostě dolů, jo, a přitom mám komp, já nevím, za 30-40 tisíc. Ale jo, liď, to je v pohodě, kompáš jakoby dobrý, o tom to není, ta optimalizace je tady špatná, jo. Tak když se vyřeší, tak potom to bude úplně v pohodě, komp, jako, jak říká někdo, že má třeba, nevím, rok starý, nebo takhle, to budeš mít úplně v pohodě. Záleží, co tam máš samozřejmě, ale v tom to nebude. PCčkou bude určitě úplná pohoda, takže toho se nemusíš bát. To se spíš bojím já ho mám asi 6 roků starý, takže to je opravdu dědek, jako. Tak, pojedeme dále. Tak, to je Vončo. Akorát mě je divný, že to neukazuje žádný point. Ještě moment. Jo, tady už se můžete vidět, neboli můžete vidět, že tady máme zrno. No. Dobrý, dobrý. Se podívám, tady jestli není point. Já ho furt scháním, ale nemůžu najít, jako. To je divný. No nic. Hele, jedeme dál. Jsem zvědavej teda. To možná až to doděláme, no asi jo, hele, uvidíme, jo. Tak co, uzná nám to tedy za chvilku. Já se celkem bojím, tyve, že zase jak jsme ztratili ten point, jestli to vůbec fakt půjde dodělat tu misi, protože ten point tady bohužel nevidím. Hele, pojedeme takhle a uvidíme, co se stane. No, jedu trochu pomalejc, je jasný, ale... Hele, je to dobrý. Teď jsme to splnili. Takže my teďka zajedeme tamhle k traktoru s Vlečkou a tam to asi vysypem.
Nabombíruje mu to tam a bude pohoda. Hele, teď jsem v kabině a mám 30 FPS, teď to dám ven. A no, to je celkem vodost. Dobrý, dobrý, zastavíme, hele. Tak, vysuneme rouru. A začneme sypat. Hele. Krása, pane. Sypem, sypem. Přibývá to. Nádhera. Jak to dělá ty hromádky, to se mi mega líbí. To je super. Bych vám to nějak přiblížil, ale nemám možnost. Hele, dobrý, máme splněno. Co teďka? Jasně. Ale my dáme skip. Ale hlavně, že tady ta mise se povedla, takže dobrý. Tak fajn. Tady tu misi máme za sebou. Já dávám skip. Máme komplet. Tak, viděli jste sami. FPSka celkem lítaj. Teďka vidíte, zase tam je 60 FPSek. No, taky dobré. Next tutorial, takže další tutorial, Moving Grass. To je něco s trávou, ale co? No, hele, jdeme na to, že bychom sekali trávu. Tak, jsme na další misi a jak to vypadá a můžete vidět, vzadu za klásem máme sekačku. Takže jdeme sekat trávu. Takže šup do traktoru. Akorát zrcátka, ale nebojte, v kariéře, jak si to jednou nastavíte, tak to máte furt, to je úplně v pohodě, to akorát v misi prostě máte tady problém vždycky nastavovat, no. Jinak pak na to nemusíte ani šáhnout, takže se nemusíte bát. Tak já to nakopnu a zapřáhnem jí. Super. Tak, jedem na pole. Ale dopředu, vole. Tak, už jsme tady. Velká paráda. Takže, dáme X-ko. Tak. Zapnem. Dáme B-čko. Dobrý. V-čko. Podle FGSka nepojedu, podle navigace. Krásná práce. Ale nebaví mě úplně tak, jako ta orba a tak, jo. To je, ta orba je prostě pecka. Tak. Nebojte, nebudem to dělat celý, je to zbytečný. Děláme jenom to, co po nás hra vyžaduje a přesuneme se na další misi. Potom si myslím, že by mohlo být asi řádkování. Asi jo. A potom možná i sběr sena. Protože když já jsem s tady tou hrou začínal, tak si pamatuju, jak jsem sekal a říkám, sakra, tady ta hra má velký potenciál. A to si myslím samozřejmě i dneska, protože jinak bych ani tady tu hru nehrál. Takže my jsme to dodělali, co jsme měli a jdeme určitě na další misi. A co to bude? Tady to je Farming Grass Window. Upřímně nevím, ale bude to něco s trávou, takže když už, tak už, jdeme na to. Tak přátelé, jsem opět tady a vypadá to, jak jsem říkal, budeme dělat řádky, takže mám to tady připravené, takže jo, velká paráda, nastoupíme. Tak, dojedem si prořádkovač.
a jedem opět na pole číslo 15. Tak přátelé, přijíždíme k poli číslo 15 a začneme dělat řádky. Tak tady nám to už ukazuje, kam se máme postavit. Tak snad jsem to trefil. My to rozložíme. Klasika, X-ko. Teď nám to krásně běží na 60 FPS. Tak. Ale dobrý, dáme V-čko. Teda, pardon, B-čko. Necháme to chvilku. Jo, teď už to má ty točky správný. Dáme V-čko a fungujem. To je dobrý nebo ne? Není to moc vidět. Nevím, proč to není teďka moc vidět. Jak říkám, musím se podívat na to nastavení. Tamhle vidíte, už jede s dojčem. Takže potom asi budeme sbírat seno, takže vynikající. Tady to bude mít určitě tu misi zkrácenou. Tady není jakoby co. Tak doufám, že pojedeme ještě tak. Jo, tady vám to krásně ukáže prostě. To je bláho. Pěkně se mi to svažuje jako. Pěkně to tam lítá. Kopíruje to terén nebo je tam chyba. Ale uvidíme no. A je to super, no, že vám to takhle ukážou, takže kdo není opravdu nějaký velký farmář nebo začíná s tím, tak aspoň tady máte pro ilustraci vlastně, jak to máte dělat, což je fajn. Hlavně ta textura, ta barva té textury je úplně jiná, než byla předtím. Hodně zajímavý, no. A není to fakt vidět, je to divný, jako. Ale dobrý, jsme splnili, co to po mně chce, takže ono to chce, aby jsme ukončili, takže já to vypínám. Ale dobrý, fajn. A musím ještě přijet asi na tento bod a to už půjdu asi do toho dojče. Ano, ano, takže ještě kousek. A dobrý, necháme to tady a dojdeme si do toho dojče a my jdeme tamhle, trošku se proletíme rychlejc. Tak jo, už jsme tady, zajedeme si sem se sběracím vozíkem a nevím opravdu, jak je to možný, ale já prostě to seno já nevidím. Jo, takže my si to dáme normálně takhle odsaď. A trochu mi přijde, že malinko levituje, nebo trochu víc levituje to seno. Ale to předtím nebylo, ale. A nebo hlavně bylo to vidět o dost lépe než teď. Tak, hele, dobrý. Dáme V-čko. No, tady vám to ukážou samozřejmě, jak je to dobře a jak je to špatně, takže dobrý. No a tady už můžeme jet, ale fakt, tady není prostě vidět, já to nechápu. Ale předtím to bylo nádherně vidět. Tak jestli s tím zase něco dělají, nebo opravdu nevím, netuším. Tady můžete vidět, jak to krásně sbírá to seno. To prostě nevykresluje a nevím proč. No, protože tady mám celkem taky ale problémy, jako to vidět. Teďka samozřejmě jedu a vím, kde jsem to dělal, takže zhruba intuitivně jako. Jo, tohle je jako v pohodě, ale to seno opravdu není moc vidět. To předtím bylo tak nádherný.
Když se podíváte na moje videa jako předtím, jak byl Cut Line Crops, tak to tam bylo úplně v pohodě jako. Tak přátelé, já to vypnu a my to asi odvezeme do naší stodoly, jak to tak vypadá, takže směle do toho a půl je hotovo. Odvezeme to tedy asi k nám do stodoly a nebo do našeho kravína. To něco asi z toho, protože nevím kam jinam bychom to asi odvezli. Většinou si pamatuju, že to bylo spíš do kravína. Hele, necháme se tedy překvapit, jak to bude. Uvidíme. Takže asi opravdu jedeme do toho kravína. To je jasný už teďka. Ano, ano. Je to tak. Tak dáme to tady. Tak dáme start. A máme komplet. Takže tady to můžete taky dát bíkům. A my se přesuneme na další tutoriál Hey Harvest. Takže nějaká sklizeň, ale čeho? Hej, nevím co to je, gras, hej. Že by to bylo opět nějaká tráva. Necháme se překvapit, uvidíme. A jak vidíte, už nám to moc nezbývá. Takže směle do toho a půl je hotovo. Tak a jsme opět v misi. A že budeme asi rozhazovat seno, ne? Vypadá to tak. Asi ano. Tak jo, zapojíme. Jinak celkem pěkně špatná zpráva pro nás, kteří vlastně jezdí tady se Zetorem 7745, protože od té doby, co vyšla finální verze, tak 70 vlastně, abych to zkrátil, tak Zetoru vlastně nefunguje zvuk, jo, takže je vlastně to jakoby nehratelný. Můžete s tím samozřejmě jezdit, ale neuslyšíte vlastně žádný zvuk. Takže jedině čekat, až to někdo opraví, jestli to někdo opraví, to těžko říct, no, takže ho jen tak asi neuvidíme. Můžu si ho dát samozřejmě na farmu jen tak, ale je to škoda, no. Máte tam samozřejmě i jiný zetory a tak, ale celkem jsem i počítal s tím, že některé módy prostě možná i fungovat nebudou, no, v té finální verzi. Což je jasný. Možná, že jich bude jakoby i víc těch módů, který budou mít tento problém. Takže fakt jsem na to mega zvědavej. Jo, já ještě musím vystoupit a tady vám to vlastně ukáže vlhkost, ale hejte, já sám nevím vlastně, jo. Je to, tohle bylo vždycky složitý prostě, jo. Teď to není ještě vlastně v češtině, takže těžko říct, co nám tady vlastně chtějí říct. Takhle jdete blíž a zmáčknete vlastně klávesu Alt, levej Alt. A když ji vlastně budete držet, a můžete se takhle rozhlížet a všude vám to ukáže vlastně, jaká je vlhkost a tak. Pokud se mýlím, tak napište do komentářů, že jsem si vymýšlel, ne, dělám si prdel. A napište tedy, jak to přesně je, jo. Jestli to je opravdu vlhkost nebo něco jiného, jo. Za to bych byl opravdu rád, díky. A já se vrátím tady do 530. A my samozřejmě už jdeme na to, dáme Včko a fungirujem. Jo, vidíte? Je fakt, že jsme si mohli dát tady vlastně na konci ten označník. Jo, a tady vlastně někdo říkal, že to je pachetka na konci, já jsem právě nevěděl, tak myslím, že něco takového. Takže mrkneme na to a dáme tam tak. Hele, super, teď to máme, ale přitom hra to nechtěla po nás,
To je divný, ale asi dobře, no. Tak dobrá, hele. Můžem to rozjet. A tohle je zatím celkem v pohodě, hele. Jak to dělá ty stopy, ne? To je celkem v poho. A když se podíváte na mé starší videa, tak tam jsme neměli takový problémy. No, tady to seno bylo vždycky takový jako to zvláštní. Jednou se zadařilo, pak ne zase a... A koukám, že furt to je taková jakoby pro mě velká záhada jako. Protože to vykreslování to mě jako nebaví, no. To je... Fakt, jestli to mám špatně nastavený, nebo hlavně ta optimalizace, to je prostě na štíru. Ale zase můžu říct, že to bylo i horší. To jako, věřte tomu nebo ne, tak to bylo i horší. Ale všiml jsem si, že to hraje fakt hodně lidí. Začíná to hrát hodně lidí, takže se to dostane do podvědomí více lidí. Jsem se dobře za to zakecal. A si myslím, že to je jenom dobře jako. Tak, my to vypneme, hele, máme hotovo, dobrý, a takhle, jo, hele, mese na to, takže já jsem tady, jdeme sem, jo, takhle, a teď vám ukážu právě, oni vám budou chtít ukázat to, co já jsem vám ukazoval vlastně předtím, takže dáte si tady ten alt, jak vám tady píšou, podíváte se takhle směrem na pole, protože když se podíváte do oblak, tak neuvidíte nic samozřejmě. Dělám si srandu. Takhle se podíváte prostě na pole, na to seno, zmášnete alt. Jo, akorát moment, já vám musím dát tuhle tabulku pryč. Tak, teďka přehodili čas, takže je noc, takže dáme ten alt. Tady máte 41 až 50%. Fajn. Samozřejmě takhle to funguje, když takhle budete, jo. Musíte akorát držet ten alt, abyste docílili tento efekt. A jinak to stačí normálně takhle. Tak, super, dáme continue. Tak, to je zase o dalších pár hodin. Nebo teďka... Jsem pořádně ani nekoukal na ty hodiny, takže je to stejný. Dáme continue. Tak, dobré ráno, farmáři. Jak to vypadá? 16 až 24%. Vypadá to, že seno máme vlastně suché. Ano, jak můžete vidět, tak... Nebo já bych aspoň řekl, že to je suchý. 12 až 13. Vždycky nechápu, jak je 12, 13, co to značí a co je na pravý straně, těch 57, 58, co to je. Jestli to je ta vlhkost, ale nevím. Pokud fakt víte, tak dejte vědět a budem všichni happy. Tak, já dám continue. Tak, jsme na naší farmě, takže... Super, ale co to bude, škoda, že to není český, takže vám to nepřečtu bohužel. Takže jdeme opět do klasu a jedeme připojit. A vypadá to jako sekačka, hele, já opravdu nevím, co tohle to je, jo. Budeme sekat jakoby trávu a budeme ji foukat rovnou někam, ale kam. Tady nikdo není? Nebo to budeme jenom sekat? Upřímně opravdu nevím, jo, jako zase nevím všechno, takže pro mě to je novinka, jako jo. A! Jo, takhle. To jsou jak siláže, to je jak řezanka, ne, nebo něco. Ty, já nevím, ale někde jsem to už viděl, nebo jako to. Teď bych fakt kecal, jako. No tak jasný, hele, borec, už hlavně netrup, ty vole. Jsem vynervovaný až. Jo, jedu. Hele, takže my pojedeme, moment. A, je to dolů, vole.
A jasný. Takže rovnou. Ale proč furt to? Protože jedu asi pomalu, no. Takže takhle, že bych jel, ale mrkneme takhle. Celkem v pohodě se na to kouká, takhle. Je to takhle zajímavý. A mám pěkný přehled z té kabiny, což je super. A co, jemu to tam fouká krásně. Ale nevím, jak se tady ta práce jmenuje, jako. Jestli to je ta řezanka, já myslím, že jsem to někde slyšel, ty jo, ale... To je fakt, nevím, to zase budu za debila. Jak říkám, no, nevím, zase, fakt. Jo, už jede. Borec už jede. Těch 5-6 kiláků by mohlo, ne? Si myslím, že jo. Vlastně ani nevím, proč jsem to nikdy neskoušel. Protože mě možná ani ta tráva ani nebavila, si myslím. To bylo v té době. Protože furt něco nešlo a tak. Hlavně teda to seno, co vždycky jste psali, abych udělal seno. A ono se to vždycky nějak nepovedlo, prostě nebylo to úplně tip-top. Sakra, jsem to zapomněl, dobrý. Tak. Doufám, že to po nás nebude chtít, aby jsme to udělali komplet, protože do toho by se mi asi nechtělo. Takže uvidíme, no. Já vám sem hodím ty FPSka, jsem na to minule zapomněl. No to mi vysvětlete, proč se to špatně vykresluje, jako jo. To absolutně nechápu. To je hodně divný, ale... Ale to jsem si všimnul až teďka. To jsme snad ani v minulém videu, nebo jak jsem tady zapadnul, neměli takovýhle jako problémy. Že by to dělala jenom ta tráva. Protože mně fakt tohleto přijde takový divný. Hodně divný jako. Tyve, doufám, že už nebudu muset jet znova zase. Tak, co? Tak, super. A tím skončíme. Je to zajímavá práce. Je to super, že nemusíte dělat seno, rovnou to tam nafoukáte. Ale upřímně nevím, jako no. Co to, k čemu to vlastně je. Tak jo, tady to jsme udělali. Takže to je fajn. No tak přátelé, já mám... Jak vidíte, hotovej celý tutoriál. Jo, máme to všechno krásně hotový. Takže přátelé, my jsme to zvládli úplně dokonale, takže pro dnešek máme všechny tutoriály hotové. Takže jak můžete vidět, máme certifikaci kompletní. Takže velká paráda. 51 z 51, takže vlastně všechny mise máme hotové. Komplet kategorie, bylo 8 kategorií a taky hotový. Takže skvělý. A já nevím, jestli budete chtít tedy ty scénáře. Scénářů je vlastně tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5, takže... 5 scénářů a ještě to má vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 5 podsložek. Já se podívám schválně, jestli ty scénáře jsou nějak zajímavý a jestli ne, tak udělám s těma scénářema asi jenom jedno video, který bude mít třeba, nevím, hodinu a pak už se pustíme do normálního asi farmaření, no. Ale uvidíme, jak mě to bude bavit. Už teďka u těch tutoriálů to bylo opravdu takové až moc nastavované, už jsem věděl dopředu. Hlavně u těch zvířat to je pořád a pořád dokola, takže to se mi vůbec už potom nelíbilo, ale jsem fakt rád, že jsme to dodělali.
Takže uvidíme, no. Tak jo, já se s tebou budu pomalu loučit, pokud se ti video fakt líbilo, tak dej like a samozřejmě pokud nemáš odběr, tak si dej odběr, abys viděl každé moje video a samozřejmě můžeš zanechat i nějaký komentář, který si rád přečtu a rozhodně ti odepíšu. Tak jo, mějte se a zase někdy u profesionálního farmáře. Ahoj!